nemůžete se mnou obletět. Ničeho se neboj. Jsem tady s tebou. Co teď? Teď? Teď si vem do ruky knipl. To je tady to knipl. Jo, tohle to, jak se to hejbe. Takhle se zatáčí. Doleva. Takhle doprava. Koukni, co to dělá na čídle. Takhle klesáme. A takhle. Co to dělá? Ono mi toto. To stoupáme, Haničko. A nejsme nějak moc vysoko? Ještě kousek. Budeme v nebi.